Pánové a samozřejmě i dámy, kteří jste klikli na tohle video, vítám vás u dalšího videa. Dnešním tématem máme, čím překvapit slečnu. Žádný zdržování, my už jdeme na to. Za prvé, změň způsob svého myšlení. Zbav si všech těch bariér, které v hlavě máš, který tě tam vložila společnost. Zapomeň na to, že muž není o tom, že má ukázat svoje emoce, říkat něco, že máš být pořád jenom ten drsnej chlap, který se chmuří. Buď originální a překvap právě dívku tím, že se nebojíš mluvit o svých emocích, že se nebojíš ukázat, že ona se ti líbí, že se nebojíš žít radostně a prožívat štěstí a že právě s tebou ona ho může prožívat. Za druhé, dělej, co chceš. Ale pozor teď, aby jsme si to nevyložili špatně. Jde o to ukázat ženě, že něco chceš. Jde o to ukázat jí, že se nebojíš ukázat to, co ty právě chceš a že něco chceš. Překvap dívku svým jednáním a ve své podstatě i svojí drzostí, tím, že s ní jednáš na rovinu. Za třetí, neboj se ženu urazit. Teď neříkám, abys ji urážel, ale pouze si uvědom, že se nemusíš bát toho, že když něco napíšeš, tak ona se může urazit a okamžitě konverzaci ukončit. Zkrátka, neboj se v ten moment konat. Pokud si chceš udělat z něčeho srandu, udělej si to, ale naznač dívce, že je to pouze a pouze řečeno s humorem. A samozřejmě, najdi si tady tu hranici. Vím, že jednodušeji se to říká, najdi si hranici, ale v momentě, kdy se to ženě nelíbí, tak věřte mi, že vám to dá najevo. Ale neboj se toho, že když ji jednou urazí, že už se s tebou nikdy psát nebude. Za čtvrté, kompliment. Dnes se kompliment používá pouze jako formalita. Buď originální a překvap dívku tím, že jí ukážeš, že když jí děláš kompliment, tak jsi si opravdu toho vědom a opravdu jí říkáš tu pravdu tak, jak ji vidíš. Protože každá žena zná svoji zápornou i kladnou stránku. Proto pamatuj si, pokud se ti líbí jejich vlasy, pochvalí vlasy, ale nevymýšlej si, protože v ten moment to dívka hned pozná. A nesoustředuj se jenom na vzhled. Pamatuj si, že je důležité ženě ukázat, že jsi vědom její charakteru, že jsi vědom její vnitřní stránky a že dokážeš tuhle vnitřní stránku ocenit. Za páté, buď spontánní. V momentě, kdy jsi spontánní, tak dívku překvapíš. To je logický. Buď spontánní v tom, že třeba když ji pozveš do kina, tak se po cestě zastavte někdy u nějakého květinářství a kupí kytku. Udělej to zrovna v ten moment, kdy to nečeká, nepřipravují na to vůbec. Zkrátka, když jdeš, tak najednou se rozhodni a udělej to. Za šesté, buď mužem. Být mužem je vnitřní nastavení. Být si vědom sám sebe a mít v důvěru v to, co děláš a hlavně vědět, co chceš dělat. V momentě, kdy nebudeš věřit v sebe a v svoji mužskou stránku, tak nikdo jiný v tebe nebude věřit a nikdo z tebe nebude cítit toho alfu. A ženy z tebe nebudou cítit toho samce, který ho právě chtějí. Překvap dívku svojí otevřeností tím, že vlastně se vůbec nebudeš přetvařovat. Buď sám sebou a tím právě ženu překvapíš. Tím, že se nebojíš ukázat, kdo ty jsi. Pánové a dámy samozřejmě, kteří jste se dívali na toto video, toto je pro dnešek o tom, čím překvapit slečnu všechno. Nezapomeňte stavit like, odběr, kliknout na zvoneček, abyste se nenechali ujít žádný další video, napsat komentář, nějaké svoje pocity z tohoto videa a nezapomeňte navštívit můj Instagram, který najdete dole ve videu v poznámkách. Já se na vás těším v dalším videu, zatím ahoj. Jo, už? Co chceš? Co chceš? A vy chceš? Chceš? Co chceš? Co chceš? A vy chceš? Chceš? Nebo to moc chceš?